Je tu další díl pořadu Plzeň v kostce. Letošní slavnosti svobody jsou za námi a v následující reportáži se podívejte na to, jak to na nich vypadalo. Tisíce lidí si nenechalo ujít oslavy vítězství nad fašismem, které byly stejně jako v loni velkolepé. Nejvíce lidí pochopitelně přilákala kolona historických vozidel Convoy of Liberty. Kolona vyjížděla z Nového Seřadiště v Sukově ulici, pokračovala na Klatovskou třídu přes sady 35. až na náměstí Republiky. 6. května se u pomníku na Americké třídě uskutečnil pietní akt, kterého se kromě představitelů města Plzně zúčastnili také váleční veteráni. Celou dobu trvání oslav si mohli zájemci prohlédnout také dobové kempy, které se nacházely za obchodním centrem Plaza a také v Lochotínském parku. Příští rok, kdy bude Plzeň nositelem titulu Evropského hlavního města kultury, se uskuteční jubilejní 70. ročník oslav osvobození města americkou armádou. Plzeňské zastupitelstvo schválilo snížení počtu heren v centru města o 13. Víceméně to byly buď herny, kde nebyly automaty, anebo ty herny, které nesplnily podmínky deklarace, to znamená nesplnily bezpečnostní pravidla. Výběr heren měly na starosti jednotlivé městské obvody. Obvody mnohem lépe vědí, které jim buď dělali nebo nedělali problémy. Byly tam nějaké standardní věci, aby to nebylo blízko škol, školek a podobných věcí. A jinak samozřejmě jsme vypírali tam, kde třeba byla zároveň zastavárna nebo podobně, tak tam jsme taky nechtěli, aby zůstali. A jinak, když tam ty problémy nebyly, tak jsme je zachovávali. Další kroky musí učinit ministerstvo financí, které v příštích týdnech či měsících odebere zrušeným hernám licenci. Město pouze je nedá do vyhlášky a pak už je to věcí ministerstva financí, které musí odebrat licenci. A to samozřejmě může trvat od 2-3 měsíců až třeba do půl roka. To záleží potom na rychlosti. V ministerstva financí je to standardní správní řízení, to znamená, že oni vyzvou provozovatele, aby ukončil činnost, ten většinou se nějakým způsobem odvolá a následně potom dojde k zániku. Aktuálně zůstává v Plzni 117 heren. Přijímací řízení do plzeňských mateřských škol je u konce. Letošní kapacita školek zřizovaných městem činí k 1. září 5317 míst. Ke dni zápisu bylo na mateřských školách celkem 1558 volných míst. Po odstranění duplicit v žádostech se jedná o celkem 2445 dětí. Dalších zhruba 200 míst se uvolní v rámci města v průběhu měsíce června, kdy budou vyřízeny žádosti o odklad povinné školní docházky. Situace se bude lišit u jednotlivých mateřských škol, protože každá má jiný počet podaných přihlášek a jiný počet volných míst. Další ročník filmového festivalu Finále je za námi. Hlavní cenu, tedy Zlatého ledňáčka v kategorii celovečerních hraných nebo animovaných filmů, si z Plzně odvezlo intimní psychologické drama Jako nikdy režiséra Zdeňka Tyce. Rozhodla o tom mezinárodní porota v čele s režisérem Jurajem Hercem. Zvláštní uznání této poroty si odnesl film nejen pro dětské diváky Pojedeme k moři režiséra Jiřího Mádla. V diváckém hlasování bodovala nejvíce romance Křídla Vánoc jako nejlepší hraný film a také představitel hlavní role Richard Krajčo s cenou za nejlepší herecký výkon.
V novém divadle stavba opět pokročila. V hledišti už se instalují akustické panely, které zajistí bezchybný zvuk a pro diváky nezapomenutelný zážitek. Na jevišti se už také instaluje dřevěná podlaha, která bude z olše. V celém objektu dělníci připravují podlahy, které budou formou stěrky. Dodělává se také studiová scéna, takzvaný black box. A práce už jsou tak daleko, že se v provozní budově už dokonce začal instalovat nábytek. Během slavností svobody bylo uděleno stipendium generála Petna. Letošní vítězkou se stala Barbora Petrmanová, která studuje obor sociální práce a sociální pedagogika na vyšší odborné škole. Získané finance chce použít právě na své studium. Podmínkou jeho získání bylo napsání eseje. Oni píšou o hodnotách, jako jak oni chtějí pomáhat lidmi, jak oni chtějí, aby svět byl lepší a oni mohli něco dát na to. A o sobě, co mají jako v plánech v budoucnosti a jak ty hodnoty se týčí jako svoje životy. Napsala jsem tam, vlastně jsem u sboru dobrovolných hasičů v Nířanech a zasahovali jsme loni u rozsáhlých povodních, tak jsem hlavně popisovala moji činnost jako zdravotník vlastně u povodních a záchranu lidských osob i majetku. 54. mateřská škola v Plzni na Doubravce přistavuje nový pavilon. S námi se teď podívejte na to, jak to tam vypadá. V novém pavilonu vzniknou 4 třídy. Chodit sem bude celkem 100 dětí. Můžeme pozorovat, že probíhají vnitřní stavební práce, zejména na vnitřních instalacích. Po skončení instalací budou prodány omítky a nábytek. Předpokládáme, že nejdéle do půlky září by školka mohla začít fungovat pro děti. Pavilon bude barevný a veselý. Na omítce například bude umístěna malba hokejisty a fotbalistky.